dobrý den, blahopřejeme, vítejte doma. Kluci, první pocity. Tady, úplně mě tu čapel. Ty vole, Tam je někde psať. jsi Borek, víš, já Teď už dobrý. takže to v pohodě. Je to ohromný, já až teď tomu věřím, protože do té doby, co jsem byl v Řecku, prostě jsem říkal, může se stát ještě cokoliv, ale přiletěli jsme sem a jsem na svobodě po 4 měsících. Velká radost určitě, úleva, takový ten pocit, že ta jedna etapa téhle záležitosti končí a že máme nějakou naději. Kam bude teď směřovat vaše první cesta? No, na Moravu, za ženou, za dítětem, už se moc těším.